Jménem Otce i Syna i Ducha Svatého. Milost a pokoj od Pána Ježíše Krista pro nás narozeného, ať je s vámi se všemi. Vítám vás, vážení a milí, ke společnému slavení Vánoční radosti. Vítám vás k setkání na této vši svaté. Při níž chceme děkovat dobrému Bohu za to, že se stal člověkem, že přišel mezi nás, že se nám dal poznat v betlémském dítěti. Kdy nám tak dal najevo, že jsme všichni božími dětmi. Prosme Pána, aby z nás obnovil dětské srdce, čistotu dítěte. Prosme Pána, aby se znovu narodil v našich srdcích. Smiluj se nad námi, Pane. Ukaž nám, Pane, své milosrdenství. Smiluj se nad námi, všemohoucí Bože, odpusť nám hříchy a doveď nás do života věčného. Ty pak dostaneš jméno
vytoužené, neopuštěné město. Slyšeli jsme slovo Boží. Stars in their old
Pán s vámi. I s tebou. Slova svatého evangelia podle Lukáše. Když andělé odešli od pastýřů do nebe, řekli si pastýři mezi sebou, pojďme tedy do Betléma, podívat se na to, co se tam stalo, jak nám pán oznámil. Pospíchali tam a nalezli Marii a Josefa i děťátko položené v jeslí. Když ho uviděli, vypravovali, co jim bylo o tom dítěti pověděno. Všichni, kdo to slyšeli, podívali se tomu, co jim pastýři vyprávěli. Maria však to všechno uchovávala v srdci a rozvažovala o to. Pastýři se zas vrátili, velebili a chválili Boha za všechno, co slyšeli a viděli, jak jim to bylo řečeno. Slyšeli jsme slovo Boží. Přátelé, dovolte, abych suše předpokládal, že jste viděli pohádku Anděl Páně 2. Pokud jste se nedívali včera večer, věřím, že jste ji sledovali předloni u Vánocích, nebo patříte mezi ten milion, více než milion diváků, kteří ji zhlédli v českých kinech. Nejeden teolog samouk tuto pohádku strhal nemilosrdnou kritikou. Přesto si dovolím na tuto pohádku se odkázat. Pomocná stráž věroučné bezpečnosti nech plaskavě promine. Ovšem není to, co pochopitelně to není teologický traktát. Rozhodně není záměrem tohoto filmu popisovat situaci v nebeském království ani poměry v očistci. Neposkytuje detailní studie svatých andělů ani zlých duchů, ale přesto se v ní skrývá hluboké poselství, které má velice blízko tajemství Vánoc. Její protagonisté, tedy Petronel a Šerkuliáš, nejsou typiční představitelé svého druhu. Oni totiž podle mého mínění ani vůbec nejsou anděl a čer. Petronel a Uliáš jsou ve skutečnosti představitelé lidí, kteří se potýkají se dvěma různými rafinovanými pokušeními. Ta pokušení číhají i na každého z nás. Petronel je svatoušek. Je člověk zcela si jistý vlastní svatostí a neméně si jistý tím, že druhým se té svatosti nedostává ani zamák. Jedině on je ten svatý, bezchybný, správný, neposlední, dokonalý, ten chce, který chce tu ubohou chátru, tu hanebnou hříšnou zvěř vymést a vyníknout z neposledného a svatého Božího království. Naproti tomu Uliáši člověk jemuž není svaté zvola nic. Ze všeho si trochu posměch a se zvláštní oblibou pak ze svatoušků a pobožnů stkářů Petronelovského ražení. Ovšem, skutí se vysměje i skutečným hodnotám. Je to přesně ten typ, co má vždycky po ruce vědoucí úsměšek protažený do šklebu. Ale no, ty přece víme, jak to je, come on. No neštěstí je schopen vysmát se i tomu, co je skutečně svaté, vznešené a velké. Zatímco pro Petronela je druhý člověk obtížný útrmenš nebo hříšný myšník, pro Uliáše má druhý člověk jenom tu hodnotu a jenom ten význam, nakolik může být Uliášovi v užitku. Však také Petronel i Uliáš musí projít oba určitou proměnou, určitým obrácením, změnou smýšlení a postojů. Pro Uliáše je to ona chvíle, kdy se vzdává hlavní hrdinky se slovy zaslouží si lepšího, než jsem já. A Petronel prochází proměnou tehdy, když se vrací do nebes, ovšem zjišťuje, že Uliáš s ním není. Dost možná se na něm splnila hrozba, že se stane hvězdnou mlhovinou. A tehdy se Petronel ptá Pána Boha. Pane, a on je tam sám.
pošli mě za ním, ať mu není samotnému smutno. A následně se Petronel po procitnutí ocitá nikoli v věstném hovině, nýbrž na nejvyšším archangelském kůru a Uriáš je svět Egypse tam s ním. A právě tohle jsou Vánoce. Tohle je poselství Vánoc. Bůh chce dát člověku to nejlepší. A proto mu dává sebe sama. Vydává se mu šanc na milost a nemilost betlémském dítěti. Bůh nechce, aby byl člověk sám. A proto se stává člověkem, aby měl člověku blízko. Tak blízko, že blíž už to nejde. A tam, u jesliček, tam, kde pastýř nalezí děťátko, tam je uzdravení pro oba, pro Petronela i pro Uriáše. Oba totiž musí popletnout u jesliček, u vtělené boží lásky. Uriáš proto, aby pochopil, že láska je nejvyšší hodnota, před kterou je třeba kapitulova, na které se nelze vysmát. A Petronel proto, aby poznal, že skutečná láska je ta, která se dává, která se vydává, která se dostává. Že někdy je třeba zříci se sebe sama kvůli druhému. Vrcholem onoho filmového příběhu totiž není ani prozření Uriášovu, ani obrácení Petronelovu. Vrcholem je okamžik, kdy celá nebesa slaví Ježíškovo narození. Tak jako je slavíme my dnes, tady a teď, tak jako slaví s námi celá nebesa. Tehdy totiž oba, Petronel i Uriáš, poklekají. Pravda, Uriáš s asistencí. Musí mu Petronel do pomoci. Ale Petronel už ví, že chceme-li přijmět druhého, aby poklekl, nesmíme ho ze své povýšené pozice tlačit dolů, a napřed sami musíme pokleknout a ze stola tomu podat pomocnou ruku. Můžeme se každý sám se ptát, jestli je v nás víc Petronela nebo Uriáše, anebo možná kousek od obou. Hledejme stejný lék jako oni. Až dnes budeme za chvíličku poklekat při vyznání víry, poklekněme přitom v duchu před jesličkami, před novorozeným božím dítětem. Poklekněme před láskou tak velikou, že se stala maličkým miminkem. Poklekněme před Bohem, který se vzdal své nemyslovné slávy, aby ji v chudobě a utrpení získal pro nás a nám ji daroval. Poklekněme před láskou, která nemá hranic. A proto se rozhodla z těch hranicích malého těnička, kterýmčka nemluvíte. Přeji všem Petronelům, aby u jesliček pochopili, že ti druzí nejsou nepřátelé, které je nutno potírat, ale budoucí přátelé, které je třeba získat. A všem Uriášům přeji, aby u jesliček zažili, že je má někdo rád. A že tomu se nejde vysmívat, ale dá se toto radostně smát.
věčný Bůh se stal nepatrným a chudým z lásky k nám. Čeká na naše prosby a chce je slyšet. Volejme k němu. Betlemští pastýři chválili a velebili Boha pro tvé narození. Dej našim duchovním pastýřům, aby jejich služba byla tvou oslavou. Ty jsi světlo, které tma nepohltí. Osvít všechny národy svou přítomností mezi námi. Ty jsi dal těm, kteří tě přijali moc stát se Božími dětmi. Nauč nás přijímat a plně prožívat tento dar. V Betlémě jsi se narodil jako člověk a zde se nám dáváš v Eucharistii. Dej, ať tě vždy přijímáme s opravdovostí a ochotou tě nasledovat. A prosíme dnes za Anu Betlachovou, manžela, za Jaromíra a Vlastu Betlachovi a za rodiče. Dej, Pane, ať stále hlouběji pronikáme do tajemství tvého vtělení, nebo ty žiješ a králuješ na věky věků. Barvné
Bože, tyto plody země a posvěť je, ať se nám stanou zdrojem božského života a zpřítomňují mezi námi tvého syna. Při jehož narození nám zazářila jeho božská sláva, neboť on s tebou žije a kraluje na věky věků. Amen. Pán s vámi, i s tebou, z hůru srdce, máme jeho Pána. Vzdávejme díky Bohu našemu Otci. Je to důstojné a spravedlivé. Pravdě je důstojné a spravedlivé, dobré a spasitelné. Svatý Otče, všemohoucí věčný Bože, abychom ti vždycky a všude vzdávali díky skrze našeho Pána Ježíše Krista. Neboť dnes slavíme veliké tajemství, ty se s nám zjevil neviditelný Bože, skrze své věčné slovo, které se stalo člověkem. Poslal ho mezi nás, aby vystavil, co bylo zbořeno, aby přivedl zbloudilé k tobě, aby v něm všechno našlo plnost a jednotu. A proto tě chválíme a oslavujeme a se všemi nebeskými zástupy radostně voláme. Ustavičně se zhromažduješ, aby od východu až na západ byla tvému jménu přinášena oběť čistá. Proto tě, Otče, pokorně prosíme, posvěť svým duchem tyto dary, které před tebe klademe, ať se stanou tělem a krví tvého syna, našeho Pána Ježíše Krista, neboť on sám nám přikázal slavit toto tajemství. V noci, kdy se za nás vydal, vzal při večeři chléb, vzal ti díky a požehnal, lámal, dával svým učeníkům a řekl, vezměte a jedzte z toho všichni. Toto je moje tělo, které se za vás vydává. Vzal také kalich, vzdal ti díky a požehnal, dal svým učeníkům a řekl, vezměte a pijte z něho všichni. Toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová a věčná. To konejte na mou památku. Tajemství víry. Tvou smrt zvěstujeme, tvé vzkříšení vyznáváme, na tvůj příchod čekáme, Pane Ježíši Kriste. Proto na památku spasitelné smrti tvého syna, jeho vzkříšení a na nebe vstoupení a v očekávání jeho slavného příchodu, přinášíme ti, Bože, toto díky vzdání, tuto oběť živou a svatou. Zhlédni na oběť své církve, vždyť je to oběť tvého syna a jeho obětí jsme byli s tebou usmířeni. A
a nás všechny, kdo přijímáme jeho tělo a krev, naplň jeho svatým duchem, ať jsme jedno tělo a jedna duše v Kristu, našem Pánu. Skrze něho, ať se před tebou stáváme obětí úplnou a ustavičnou, abychom dostali dědictví s tvými vyvolenými, s nejsvětější Pánou a Bohorodičkou Marií, s jejím snoubencem, svatým Josefem, s tvými apoštoly a slavnými mučedníky a se všemi svatými, našimi zastánci a stálými pomocníky. Pro tuto oběť našeho smíření dej Bože celému světu mír a spásu. Pamatuj na svou církev putující po této zemi, upevni ji ve víře a lásce. Pamatuj na svého služebníka, našeho papeže Františka, našeho biskupa Vojtěcha, pomocného biskupa Pavla, biskupský sbor, kněžstvo a všechen vykoupený lid. Slyš naše prosby, dobrotivý Otče, a stůj při nás. Vždyť stojíme před tebou podle tvé vůle. Smiluj se nad svými rozptýlenými syny, abychom všichni byli jedno v tobě. Přivítej ve svém království naše zemřelé bratry a sestry i všechny, kdo z tohoto světa odešli v tvém přátelství. Splni naši naději, že s nimi budeme v tobě věčně žít a vidět tvou slávu skrze našeho Pána Ježíši Krista, neboť skrze něho dáváš světu všechno dobré. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva, Bože Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého, po všechny věky věků. Amen. Ve společenství se všemi, kdo vyznávají Kristovo jméno, kdo vyznávají jméno našeho Pána, který se pro nás stal betlémským dítětem, volejme tě brzké. Otče náš, jsi na nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš zdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Vysvoboď nás ode všeho zlého, Bože, a dej našim dnům svůj mír. Smiluj se nad námi a pomoz nám, ať se nikdy nedostaneme do područí hříchu, ať žijeme v bezpečí před každým zmatkem a s nadějí očekáváme požehnaný příchod našeho Spasitele, Ježíše Krista. Pane Ježíši Kriste, ty jsi řekl svým apoštolům, odkazuji vám pokoj. Svůj pokoj vám dává. Nehleďte vy na naše hříchy, ale na víru své církve. A podle své vůle ji naplňuj pokojem a veď k jednotě, neboť ty žiješ a králuješ na věky věků. Amen. Pokoj Páně, ať zůstává vždycky s vámi. Pozdravme se navzájem, pozdravení pokoje. Pozvání k večeři beránkovi. Amen. Zasloužíš si. Amen.
Thank you.
Modleme se. Bože náš nebeský Otče, slavíme s radostnou zbožností narození Tvého Syna. Dej, ať vírou poznáváme hlubiny tohoto tajemství a čerpáme z něho sílu k opravdové lásce skrze Krista našeho Pána. Amen. Díky vám všem, že jste mohli tuto oslavu, tuto slavnost, zvlášť další díky zpěvákům a hudebníkům a všem, kteří této slavnosti přispěli. Duši svaté se vložej také po našem modlitbě za pana Karolina Petlacha, který dnes v noci odešel na věčnost. Pořád zatím domlouváme. Několik málo pozvání, připomínám v pátek 18 hodin, vše svatá, jejíž závěru požehnáme víno, k kterému se pak sejdeme na faře nějaké malé ochutnávce. Tříkrálová sbírka naší farnosti se bude konat v sobotu 4. ledna od 13. hodin odpoledne. Těšíme se na všechny koledníky, na všechna jejich veličenstva. A dovolte, abych vyřídil srdečný pozdrav od otce Milana, který mu děkuje za přání Vánocům a je rád, že na něj Kuská farnost pamatuje. Takže díky vám všem, kteří jste se také podepsali, nebo jste, když jste mohli by vzpomenuli, díky kudy službě, která přání od Simonovi včas dodala. Určitě bude rád, když na něj také modlitbách budeme vzpomínat, nebo když se nám nějak rozmarodil během těch předvánočních náročných. Přeji vám požehnané Vánoce. Vyprosme si do nich Boží požehnání. Pán s vámi, i s tebou. Skloňte se před Bohem a přijměte požehnání. Nekonečně dobrotivý Bůh nám dal svého Syna, světlo rozptylující temnoty světa, ať zažene také temnoty vašich srdcí a prozáří vás světlem své milosti. Amen. Bůh oznámil pastýřům radostnou zvěst o narození Spasitele, ať také vás naplní radostí a učiní vás zvěstovateli svého evangelia. Amen. Boží Syn se stoupil mezi nás, abychom skrze něho měli přístup k Bohu o Otci. Ať vás Bůh skrze něho naplní svým pokojem a připočte vás ke společenství svých vyvolených. Požehnej vás všemohoucí Bůh o Otec, i Syn, i Duch Svatý. Amen. Jděte ve jménu Páně.